tak je, ale já osobně tu minihru mám taky rád. Ale že bych to byl nějaký úplně totálně, nechci říct, říkám to slovo. Bicuca není dobře, nicméně dneska máme tady spoustu prachu. Máme tady 2 miliony 300 tisíc v coinech a máme tady 11 milionů gemů. A to z toho důvodu, prostě dneska budeme kupovat další pety a další žvigačky. Jo, dneska budeme pořádně utrácet lidi, takže proto taky zároveň nás uvidíte, že prostě utrácím 11 milionů gemů, prostě hou. Různých prachů jsem do toho narval, nebo ne, nenarval, spíš svůj čas jsem do toho narval, protože v podstatě já jsem tady sbíral tady tyhle ty čestky, tady co můžete získat právě v tom voidu. Tady vlastně máte možnost, že za každých 90 minut si můžete sebrat jednu tu čestku, která vám dá hromadu prachů, nebo hromadu těch džemů. A v podstatě já jsem tyhle ty čestky musel právě sbírat, právě aby jsme mohli dneska pořádně otvírat. Dneska budeme pořádně otvírat ty vajíčka a zároveň si otevřeme i nový ty žvejkačky, protože přece jenom já mám 75 tisíc v kapacitě, ale já bych potřeboval právě nějakou tu novou příchuť, protože hej, jo, dává mi teďko 479 plus, ale já bych spíš jako radši trošku víc. Zároveň bych jako rád, kdybych měl dalšího beta, který by mi samozřejmě dával zase víc žvejkaček, nebo už víc žvejkání, známe to. A prostě bylo by to vážně peckový, ty krásy, takže doufám, že dneska se mi to podaří, to, co jsem přesně plánoval. A jo, já myslím, že se to rovnou můžeme dát, že lidi, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo 500 lajků, tak zítra na 100% vyjde další díl, i když teda osobně, já spíš teďko nevím, jestli vyjde další díl, protože jak si už tam moc nejde co dělat. Všechno tady stojí strašně moc peněz a hlavně je to takový naprd z toho důvodu, že prostě tam nepřidávají moc teďko updatey. Já si myslím, že bychom možná měli počkat, až vyjde nějaký nový update. A hned jak vyjde ten update, takže bychom prostě vydali další videjko. Nevím. Napište mi do komentářů, jestli chcete spíš, abych vydal videjko z tohohle zítra, i když teda jako nevím osobně, co tam moc budeme dělat. Možná bychom se mohli kouknout do VIPčka, protože už na to schválně. Koukneme se tady přes ty dveře. Koukneme se přes dveře, co máme v VIPčku, to by akorát mi nesměl ten andílek, která tady brání v tom. Koukám, že tam máme nějaký věci speciálně, jakože tam toho máme celkem dost, ale VIP zóra jenom, no prostě takový jako na prd. Spíš teďko budeme muset asi čekat na nějakou další věc, nebo musíme si počkat na nějakou další minihru, kterou bychom mohli takhle točit daily, protože já jsem tu minihru za 7 dní odehrál, no za 8 skoro. No, nevadí, když tak já se pokusím nějaký to videjko na zítra, když tak ze žvejkačkovýho simulátoru natočit, ale no, držte mi palce. Dobrý, ale teďko, momentálně teďko už jdeme zase samozřejmě žvejkat a zároveň u toho jdeme teďko kupovat nějaký ty další pety. Jdeme si teda nejdřív asi prodat tu žvejku, kterou jsem momentálně teďko nažvejkal přes tu dobu, co momentálně si nejkecal, když se beru nějaký coiny, ty se nám budou samozřejmě hodit. Prodáme to. Bum, získali jsme za nějakých 120 tisíc, což je pecka, a jdeme si teda koupit nějakou lepší žvejkačku, nebo nějakou lepší příchuť, protože hej, od toho já tady dneska jsem, já prostě potřebuji lepší příchutě, hej, bum, za 19 dalších. Dobrý, flavor máme momentálně 2 miliony 500 tisíc, takže my si v podstatě můžeme koupit to jako cokoliv chceme, jo. Takže já nevím, já bych to viděl momentálně, no vlastně cokoliv chceme, můžeme. Jak tak koukám 3 miliony 100 tisíc, já jsem to přepísknul lidi, já jsem si myslel, že si budu moct koupit lepší žvejku a nemůžu, cože, tak to je pěkně na prd. No v tom případě lidi, já teda tím pádem jdu lovit, já jdu momentálně sbírat prachy, protože nic jiného mi nezbývá, je to pěkně vřití. Totálně jsem to úplně zmrskal, ale nevadí, já v podstatě ty 3 miliony budu mít úplně v pohodě za chviličku. Protože já když budu žvejkat, zároveň už tady budu sbírat ty coiny, co mám dali tady na startu, tak si myslím, že by to mělo být v pohodě, jo. Protože hej, jo, jste mi říkali, že v setting si dá bublina vyprout, takže díky bohu za to, že jste mi to psali. Dobrý, ale já už mám, hej, už mám skoro 600 náců, takže to bylo úplně easy, si myslím. No, 2 miliony 600 tisíc. Jako já osobně si myslím, že dneska tu žvejkačku, tu novější, tu Venomovou, na 100% získáme, jo, to se nebojte, to určitě získáme. Wow, já jsem nechtěl dávat space, to háje, no tak, bohužel jsem dal space, tak nevadí. Tak, se budeme aspoň nějaký ty coiny, jako přitom se budeme spadat takhle krásně jdou, tady vezmeme třeba ten balík peněz, tady vezmeme další balík peněz, pecka, tady vezmeme další, tohletu,
Jo, tak dobře, tak to nevezmem, protože tam se nemůžeme dostat, tam nás to nechce dát, bohužel. Je. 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 Kamaš to hodím? Co to je? Nevím, co to sakra bylo. 21 dátů jsme získali tady z týhletý bedny. Nepecka. Opět, jak jsem letěl opět totálně někam do řítě. Totálně jako nechápu, co bylo. Ale dobrý. Jdeme teda sbírat další ty coiny, protože, hej, prostě potřebujeme peníze na... na další příchuť. Což podle mě budeme mít jako za chviličku, když tady budu sbírat tady tyhle ty věci za 4 tisíce, 8 tisíc a takhle, no 9 násů dokonce. A jo, já myslím, že to úplně v pohodě se sbíráme. Za jak dlouho vlastně se nám tady respavne ta čestka? Já jsem čestku sbíral teďko, no hele, za 6 minut se nám respavne čestka. Takže tu čestku bychom si teoreticky mohli potom sebrat a budeme z toho mít další prachy, což bude taky pecka. Možná bych to mohl i zkusit asi, já bych, ne, kolik to stojí za ty Robuxy? Já Robuxu teďko mám docela dost. 70, hej, koupíme si to. Jebat. Čus, Sky Chesta, 600 tisíc jsme si získali a jdeme si koupit teda lepší žvejkačku, jak jsem vám sliboval, protože víte co, já nechci moje sliby tady krásně měnit, prostě já si jdu teď koupit lepší žvejku, jak jsem sliboval a prostě bude, já se těším na to, těším se na to. Momentálně teď mi to teda přidává 479, protože jsme asi evidentně equipli, nebo získali jsme lepšího, takhle. Upgrade jsme si Petra, protože on asi level up, takže právě získáváme víc. 479, jo, takže kolik budeme získat po Venomovi? Máme Venoma, takže vypadá Venom, já se to zapnu, jo. Hej, a tak tahle ta žvejkačka se mi peckově líbí, jak to svítí. Úplně, jak to se to rozsvítí, stmaví se to. Tak tahle žvejkačka je fakt pecková, lidi. To musím říct, že jsem docela dost rád, že jsme si takovouhle žvejkačku koupili teda. No, ale nevím, kolik budeme v podstatě za ní dostávat, takže my to nejdřív musíme jít prodat. A hned potom uvidíme, kolik za ní dostáváme. To vezmeme, kolik získáváme do 4000 furt, no to nevadí. 150 tisíc, dobře. A kolik získáme za jedno žvejknutí? 690. Tož to je pecka. To je dobrý. Hej, 694 získáváme za jedno žvejknutí, takže to je pecka. To je fakt pecka, to bude být jako docela dost rychle si myslím. Ještě daleko rychleji, když jsme to měli do ten, že jo. To je fakt jako pecka, musím říct, to se mi líbí, hej. Dobrý, dobrý, teďko půjdeme teda bejš ještě, kde si teda momentálně půjdeme utratit těch 11 milionů gemů. Kde já teda prostě, hej, jsem dost zvědavej, co z toho získáme, protože tohle je prostě pecka. Tohle je pecka, já jako fakt se zvědavej, co z toho získáme, já se fakt budu modlit, aby jsme získali legendárního Peta, protože pokud ne, tak budu smutnej. Jde na to, jdeme utratit mých 11 milionů. Dobře, zombie cat, nevadí, kupujeme rovnou další, pojď, prostě, nightmare bed, dobře, to je rare, postupujeme celkem dobře, máme common, máme rare, já mám 5 inventory zase plné, jaj, tyjo, to jsem si asi měl momentálně vymazat, když jsem tu začínal videjko, co, že se rád, že jsem to úplně totálně zapomněl, no nevadí, no. Tak, tyhle ty můžeme krásně vyhodit, tyhle ty skeletal dýry já taky vyhodím, protože přece jenom já jsem jich měl úplně hrozně moc minule. Dinosaury ty taky vyhodím, já taky vůbec nepotřebuju, i samozřejmě i ty golemy, já taky vůbec nepotřebuju, nevadí, jdeme kupovat dál, pojď! Oh, dobře, zombie cat, jako kdybych ji teď komunálně nemazal, dobrý, jdeme dál. Prosím. Dobře, zase nightmare bed. Zas máme rare, ok, tak předtím teďko to máme. Ok, zase zombíke. Ty krásno, děláte si legraci. Prostě já na to nemám štěstí, to je hrozný. Ale máme teda spoustu možností, kdy můžeme získat. Máme teďko zase skeletal dýra, to je jako pro změnu prostě, jako kdybych to neměl předtím. Demon dog, ok. Pojď dál, kámo, prosím, legendárního. Oh, máme novýho. Night Crawlera, což je teda pavouk. Ten novej lidi. Máme novýho Peta, jsem rád. Jsem hrozně rád, že máme novýho. Ale teda jako, zatím na to teda jako nic moc extra nedává. Potřebujeme legendárního, no tak. Bože můj. Musíme utrácet prostě prachy na tomhle, to jenom prostě vyčkávat, čekat, jestli náhodou se objeví nějaký ten legendární Pet, nebo ne. Který nám bude dát prostě epicky spoustu prachu, spoustu žvejkanců. A
bude to prostě peckový, ale furt nemůžem získat, furt jenom ty základní dostáváme, já nevím, prostě zombie cat, já ještě tím mám dát ty zombie caty a já budu muset vymazat, protože hej, mně se to tady zase jako už nevejde, to je hrozný. Tady ty musím vymazat a zombie cat a dalšího, dobrý, jdem dál. Pojď. No, jako kdybych to teďko nevymazal, to je prostě, oh my god, no tak. No tak, co se? Už máme kolik? Ještě 5 milionů 800 máme lidi. Dobře, Demon Dog, konečně něco jinýho, než prostě tamto. No, Skeletal Deer, zase. Já nechápu prostě, že nemůžeme dostat nějakou normální věc, že musíme furt dělat ty shity. To je hrozný lidi. Pojď, prosím, 4 miliony 700 ještě máme. No tak. Nebudeme mít teďko, nemáme ještě plno. Prosím, pojď. No, já mám chutí teďko k tomu vedlejšímu vajíčku a zkusit ještě to vedlejší vajíčko, protože sorry, to mi přijde jako nenormální, že získáváme furt jedny a ty samé věci. To je hrozný. To je fakt šílený. A dost mi to jako teda štve, no, ale... Já nevím, no, nic víc s tím jako dělat nemůžem, no. Bohužel, dost mě to štve. Jdeme na to, prosím. Modlím se. Ne, prostě, nedostanem, já na to nemám štěstí. Hruza a děs, já se schválně otočím k tomu, jestli dostanu větší štěstí nebo ne. Ne, prostě já dostanu, že jsem se zdobal zombí kočku lidi. Kašlem na to, kolik máme 3 miliony, tak jdeme teda vedle. Aspoň teda dostaneme nějaký nový pety třeba do kolekce. Protože tady jich máme momentálně jako mindy, mám common, rare, epic a tyhle ty prostě tím tam chybějí. Prostě Void Bad, dobře, unikátní, aspoň něco, ale no, já bych radši prostě legendární nebo co takovýho. OK, máme rareovýho novýho, takovýhle voidovýho toho médiu, takže pecka, aspoň něco máme novýho. A voidovou kitinu, to je taky novinka, to taky jsme neměli, takže aspoň pecka, trošičku si vylepšíme tu kolekci. Void Kitty, ano, jako klasicky, prostě dostáváme jen ty základní, protože jinak nic jiného nedostáváme. Hruza a děs zase! Ježíš Maria, prosím! Dobře, mám zase 5 inventářů, to je totálně plnej, to je hrozný! Jak se mi to totálně plní. To dáme do háje. Tady voidovou kitinu, teď mám, už mám to hrozně moc. OK, zombie cat, dobrý. Jdeme otevřít další, prosím. Ještě ten, nechci. Když teda ty trady, já jsem si myslel, že jsem se vypnul, tak asi ne, no. Zkusíme to ještě lidi. Ještě pár zkusíme tady, a když tak zkusíme ještě nějaký ty tři, nebo dvě, minimálně na tom Nightmare Eggu. Pokud to nevíde, tak už mě asi jako nic jiného nepřekvapí, když prostě, já nevím, já nejsem schopný získat normální věci. Voice Deer, ty krásu, wow. No, nejsem schopný získat normální věci, nejsem schopný získat ty lepší věci. Prostě je to naprd, já nevím. Dobrý, no, tak jdeme teda zkusit Nightmare Egg, prosím. Zombie Cat, wow. Já asi nic jiného nezasloužím, já nevím, prostě, to není normální. Tohle není normální, poslední prachy, který do toho teď můžu vrazit, jo lidi. Poslední prachy, jestli nezískáme co normálního, tak k němu mé. Wow, já jsem utratil 11 milionů na Nightmare Eggách a i na Void Shard Eggách a prostě já jsem nezískal nic dobrýho. Já jsem jediný, co jsem získal, tak toho pavouka rarovýho, který si myslím, že na 100% bude stejně stát za, no nechci být zprostej, 95, 105 a 75. No, tohle je daleko lepší. Vidíte, tak ten galaktický andělíček, nebo tenhle ten, 95, no hele, tak andělíčka můžeme dát pryč a nekvip, dáme si místo toho pavouka, protože jako, já nevím, mě to, a já lidi, mě to fakt jako štve, mě to úplně totál štve, že prostě nejsme schopní získat z toho nějakou normální dobrou věc, to jako, by mě fakt jako zajímalo, kolik my potřebujeme peněz, na to, aby jsme prostě získali nějakého dobrýho peta, protože sorry, tohoto prostě fakt není normální, já nevím. S vámi napište do komentářů, pokud jste získali tam toho legendárního peta.
Protože já fakt nevím. Napiš mi do komentářů, jestli jsem náhodou neřekl v tomto videu, jestli jsem se nezmýlil mezi petem a Pokémonem. Je, protože já mám docela dost teďko takový problém. Já spíš říkám jakože Pokémona, protože my s Maky momentálně jsme teďko hráli docela dost Pokémon Go, takže jako mám teďko docela dost problém s tím, jakože nevím, prostě furt říkám místo petu Pokémony. Takže mi napište do komentářů, pokud jsem se přeřekl. Já sám teďko nevím. Nevadí. Hej, proč já tady to nemůžu sebrat? Já si říkám, hej, dobrý, už to mám. No, bohužel dneska jsme lidi teda neuspěli. Sice jsme získali teda novou žvejku, získali jsme teda tu venomovskou žvejku. Ale prostě utratili jsme totálně tolik prachu, že prostě já nevím, co s tím bohužel můžeme víc dělat. Dost mě to štve jako. Ale no asi s tím víc dělat nemůžeme. No. Já myslím, že pro dnešní videjko jako to asi bude stačit, protože nic víc asi už tady dneska neuděláme. Všechno stojí hromadu peněz, na to já momentálně teďko nemám. A jediné, co můžu dělat, tak teď dát možná maximálně tak akorát live stream, takový ten timelapse s tím, jak budu žvejkačku D-Max, jo. Což já tady asi dělat nebudu. Ale dobrý, jo. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud máte like, a když tak my se teda uvidíme zítra, pokud něco vymyslím. A když tak se uvidíme někdy v tomhletom týdnu, až vydají nějaký další nový update na této minihře, protože asi jinak tuto minihru potom už jako dál točit nebudu. Najdeme si nějaký nový simulátor. Možná napište mi do komentářů, jaký byste měli názor na to, kdybych natočil, nebo kdybych začal nějak víc aktivně točit teďko ten Ice Cream Simulator, protože já ten Ice Cream Simulator bych chtěl trošku dohrát. Takže mi napište do komentářů, pokud byste měli zájem o to, abych natočil Ice Cream Simulator. Protože mě to celkem jako docela dost bavil. Já osobně ten Ice Cream Simulator mě teďko bavil. A jako, napište mi do komentářů, pokud byste o to měli zájem. Mě by to fakt zajímalo. Tak jo, já myslím, že to bylo všechno. My se uvidíme někdy příště u dalšího videa a zatím, mějte se. Čus.